Zdarek lidi, zdraví vás Sargy a tohle je VPN 8 a vítáme vás zpátky u Space Mariňáku. Zbytnou po dlouhý době si zahrajeme naše bratry ve zbroji. Takže jsme na bitevní linii. Potřebujeme sentrygany, takže... Takže půjdeme trošičku nakopnout energii. Jo, jsem asi ne. Obraná děla, jasný, jen na to. Takže jinak, určitě jste si všimli, že, no, o tomhle, před, jo, tohle by mělo být hnedka po vysílání, ježišmarja, Sargyho dobrodružství číslo 5. Doufám, že teď sám nevím. Jinak docela ty zvuky řvou, já si to musím stlumit, dobrý. Tak jdeme na to, v žádném případě kluci, já vás takhle nechám jako v žádném případě. Tak. No, co si myslíš? Jinak jsem dostal plazmovou pušku. Teda to můžu říct, to je ostrárna jako vado. Takže jdeme na to. A tu bychom měli teda jít, ano. A jdeme teda. Tak. Neznáš morky. Hej, velký Warboss. Hej, kámo, kámo. A teď zažij další ránu. A teďka další ránu. No to je jasný. Jak facka. A další. A sakra, je průser, je průžvík. Jo, jak jsem si přesně myslel. No, to jsem si přesně myslel. Hej, já už to vidím. Takže pustíme si tady naši... Step to má. Jinak doufám, že se vám livestream líbil. Byl to náš vlastně třetí livestream. Jinak jak si můžete všimnout, tak pleci, když nemá co dělat, tak livestreamuje písničky. Což není zaš tak špatná věc. Teda mě to taky napadlo, že bych mohl takovýhle třeba livestreamovat. Napadlo mě, že bychom mohli livestreamovat i filmy samotný, tyjo, což by nebylo špatný. Protože pro přenos je to dobrý. Třeba nějaký... něco vtipnilo, nějaký parodie, třeba řekněme pár pařmenů, ten jsme tam teď měli nedávno v tom, je, a já mám málo životu, a já osud umřu, takhle se zaměřuje, jak se no. No pojď, potřebuji si vylečit HPčka. Pojď, potřebuji tvoje duši. Attack! Tak pojď, ty buřte. Je mrtvý. Ne, ježišmarja, těch tady je. Rychle pryč. Bal! Aaaa, krytý balva! Tak. Teď hezky snipenu. Lidičky. Došly náboje. Tak to ne. Nenechám se. Tady. On je tamhle jeden. Dobrý. Kde to je tamhle? To střílí tamhle. Tak pojď. To tamhle je. V žádném případě bude to kraken. No, tamhle byla pěkně odhalená textura. Jestli jste to viděli. Napravo tamhle to rozbořeniště. To nedobijím jednou, takže si zapneme zase už, takže jsme na potřetí. A... Hlo, ty ani nevstávej. A ještě tady někdo po mě střílel. No a granát, hustý. Tak, zprovozní obraná děla. A už by to mělo louskat, jak má.
Aha. Jasný, nebojte se. Já už to pálí jak hovado. Vraťte se do manufaktoria. A kudy? Kudy se mám vrátit do manufaktoria? Tudy. Tak dobře no, tak běžíme tudy. Jinak tyjo, tohle už je snad 12. díl, nebo kolikátej. A my pořád nejsme tam, kde bychom měli být. Jo, kluci jo, tudy. O, hustý. Měli bychom už se blížit, ale teda... Understood. Dobrá. Já bych teda teď měl asi to, jo, teď bude to částečně ta mise, ty mise, kdy budu sám pořádně, takže... neotevřou se? Tak nic. Ale tady máme sklady. Vybrat střelivo. Čekal, teď jsem tady úplně zaznamenal, jo. To je hrozný. Takhle. Granáty, střelivo. Jo, dobrý. A jdeme tedy. Ale. Takže to vidím, že asi tady bude mít, bude asi poraz vojevůdce, takže bude fight. Ty bláho, sakra. Aha. Můžete vidět, tak jsem asi umřel. A jak ho teda mám porat? Dobře, no tak jsme trošičku umřeli. A to nevadí. Aj, ježišmarja, to je Warboss. Ej, co to je? To je bůřt, on mě oslepil. Je, je. Tak pojď. Buřte. Tak pojď, ještě se mi předveď jednou. Předveď se tatínkovi. Oj. Tak to vy... A je, je. On se vždycky takhle jako... Ne. Ne, do prčic. Takže jak můžete vidět, tak podruhý jsem umřel na bossovi. A toto hraju na lehkou, tyjo, to je hrozný, jaký dává damage. Aha, ale dobrý, boss. Odsejme se to tady, to je dobře. No ale já potřebuji teda něco. Nech se bere plno sám. Aha. Pojď nabíj si znovu.
Já nevím, případě ty chceš odejít, jo? Hej, mám granátomet! Ten kluk. Tady máš pořádnou nálož. Z mý zbraně. Ty bláho. Cože? Tak pojď teda, ti předvedu. Na to funguje jenom ten laser kanon nebo co? Asi jo. Dobrý. Ale, ej, padnul dolů. Dobrý. Ej, a je to tam. Zabili jsme Barbossa. Má to burt. Tak. Dneska jsme si teda zahráli, porazili jsme bosíka a vypadá to, že to dneska už asi ukončíme, protože to bylo takový kratoučký díl s bosíkem. Vrátili jsme se do Manufaktoria a nevím, zastavili jsme možná tu hordu, co jsem lezla těch horků, takže tím pádem by to asi mělo být všechno. Takže já se vám vyloučím, jestli se vám video líbilo, lajkujte, odbírejte. Komentujte, kdyby se vám něco nelíbilo, pokud lajknete, tak jsem rád, pokud dislajknete, napište, proč se to dislajkli, a jinak těšte se na další díly jiných našich let's playerů z Open Hellsu, a taky třeba ještě na livestream. Jinak čau.